Ochranné kryty pro iPhone mohou vypadat velmi hravě. To dokazují pouzdra s motivy postaviček Walta Disneyho. Vyberte si Mickey Mouse nebo Minnie a dejte svému telefonu něco navíc. K dispozici je Mickey na černém pozadí s označením 027 a najdete ho nejen pro iPhone 11. Slečnám se bude hodit Minnie s červenými proužky s číslovkou 059 v názvu. Kryt výborně sedí na všech částech telefonu. Milovníci klasiky ocení černobílé pouzdro s populární dvojicí a bude se hodit k většině barevných variant mobilu. Hledejte číslo 010. Transparentní kryt s Minnie na jednorožci má jasné zaměření na mladší dámy. Díky průhlednosti nechává vyniknout i design telefonu. Číslo 035. Jednoduchá varianta dalšího průhledného pouzdra s Minnie. 006 poskytne dostatečnou ochranu a vyladí váš mobil do dokonalosti. Posledním je Mickey na transparentním podkladu a s překvapivým výrazem. 019 padne všem generacím.